Takže se vrhneme na tu masáž. Tak jo, teď ti možná to bude trochu studět, trochu víc, a potom ti to zahřeje. No, udělám modřiny tím, jak máš ty prášky. To se nedá nic dělat. Pokud teda ty prášky nejsou nějak extrémně silný na tu srážlivost krve, tak bys měl být v pohodě. Pokud jsou, tak je to blbý. Do skupiny hmatů, které mají podobné účinky, a proto se to nemotá mezi tím. Po 150 letech. A teď ruku za zad. Za záda. Takhle, dobrý. Nepáčím ti ruku? Ne. Tak v tom případě je vše v pořádku. To je taky super. Ale žádný zatím připomínky k tomu, že to je blbý, nebo tak nemáš, takže to bych řekl, že splně zatím účel. Bolí? Ne, jediný, co zatím jako je nepříjemný, že ta mast opravdu pálí. Ono to pálí? No, hřeje to, no. Má to hřát a ne pálí. No, tak, to by bylo všechno. Takhle se teda provádí klasická masáž šíje. A jenom tak na závěr, abych řekl, tak vy to budete mít určitě sestříhaný, aby to nebylo 40 minut dlouhý. Jo, ona ta masáž může být i kratší. Jenomže já jsem to chtěl udělat důkladně a pořádně na tatínkových zádech. Takže tak, jo. Jo.